Raďa a Fider. Akce. Akce a reakce. Teď se podíváme na cívku. Jak pěkně bzučí. Krávo. Co taky bík? Teda pytle, jsem chtěl říct. Aha. Viděl, no, viděl, Raďo. Pořádně unavit. 14 Silon. Pěkně. Mobil na křivo. Tak to nedá, hochu. Dej mu Raďovice Silonu. Ať si vezme. Je tam. Ten je krásný. Tyž ho raz. Takého bíka na fedr. Oj, ještě malo unavený asi. Vágo. Pěkně chycený. Kde to má? Za krajíček, že? Za fousek. Dívej. Kde? To nevidí. Tady je. Dívej, za fousek. Přesně za fous. Nevidíš? No, on se mi vyřídl, jak jsem to rozdělil. Cifra to tomu ani nevytáhnu asi na to. Už? Pán? Stačí jenom natočit, prostě nebudeme dělat. 65 cm na fider. Pozorná. Až obero, to je v žabre. A ještě stačí jenom asi malo pohledat.
bych šel dál, ale tam už je voda. Pěkná ryba. Na 14 silon. A ryba vracena v vodě. Tak. Tak, čau.